No, co dělat v Chebu? Jako když si v tom malém městě projdete všechny ty subkultury, jako kterých tam moc není, jo. Chodíte do rokáče prostě s prostitutkama, pak jezdíte na skateboard tu chvilku. Moment, co mě zaujalo. No, já jsem měl oblíbenou takovou Angie, to byla chytrá holka. Já doufám, že žije ještě, ale to byla... Tak co jste spolu řešili? Mě bylo 15, já jsem měl prostě Lennyho Kravice na triku a ona byla smutná taková. Ona byla smutná. Yeah. A já jsem jako si s ní rád povídal v tom rokáči, no. Protože ona... Já samozřejmě jsem s ní nic neměl. To byly odstrašující případy. Ty lidi vypadali jako brutálně. Kubo, fakt to, jako to bys nedal ani ty, hele. Fakt jako... Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.